Dobrý večer všem. Já teďka takhle aktuálně po utkání jsem zklamaný a asi z výsledku lehce, nebo těžce, nevím. Ale jsem docela spokojený, nebo spíš říct hrdý na to, jak se ty kluci prezentovali a jak bojovali s takovou nepřízní za osudu. Myslím, že jsme do toho utkání vstoupili velmi dobře, že jsme tam v podstatě na nějaké 2-3 minutky soupeře zavřeli. Co mě jako mrzí a co jsem určitě tomu týmu vyčítal, že v podstatě situace, na kterou se chystáme, že v podstatě Olomouc dneska hraje jako z hlubšího bloku a hnedka, když může, hraje vlastně dlouhý míč buď na Chytila, případně na Ruska, tak přesně z této situace, kterou jsme si tady na videu ukazovali, vlastně přišel jako rychlej protiútok, vlastně první, z toho uděláme zbytečnou standardku a s ní teďka jsem to teda měl možnost vidět. Hodně smolně inkasujeme, takový polovlastní gól, ani nevím, nebyl tam záběr zadní. A to vlastně jako nás rozhodilo, si myslím, v takovém tom tlaku, jsme se pak 10-15 minut hledali, pak si myslím, že jsme se nabrali nějakou sílu, dokázali jsme si vytvořit, že ten výkon náš gradoval postupem času, že jsme dokázali dokonce vlastně poločasu si nějaké šance vytvořit. A ve druhém vlastně jsme si šli za vyrovnáním a zaslouženě si myslím, že jsme vyrovnali a že jsme do poslední chvíli sahali po vítězství. A to je to, na co jsem hrdý, že vlastně v tom já vidím posun na nějakou evoluci toho týmu, že měsíc zpátky si troufám říct, že bychom takové utkání třeba 0-2 prohráli nebo 0-3 a dohráli bychom to v nějaký křeči a ten teďka v tom vidím jako ohromný posun, že jsme nesložili zbraně a i ten nepříznivý vývoj i ten výsledek jsme dokázali zlomit a minimálně vyrovnat, ale samozřejmě nebudu říkat, že jsem spokojený, když doma prohrajeme, takže proto taková ta nespokojenost s výsledkem, ale spokojenost s bojovností a s tou vůlí se nevzdat. Děkuji za hodnocení. Teď dávám prostor pro dotazy. Poprosím vás na mikrofon případně, pokud nějaký dotaz je. Dobrý den, trenére. Vojtěch Šilhan, Český rozhlas. Já bych se chtěl zeptat, před zápasem, kdyby vám někdo řekl, že to bude 1-1, vezmete to, nebo... Určitě ne. Určitě ne. V tom případě to určitě berete jako zklamání, jako ztrátu dvou bodů spíš. Tak opakuju, beru to jako ztrátu bodů, ale pokud, no bodů dvou, ale pokud prostě prohráváte a to utkání se jako nevyvíjí dobře a jako v podstatě to mužstvo by mohlo být dole zlomený, tak já musím to vidět v nějakém kontextu. Já říkám, nemůžete se zlepšit z nuly na 100. A my to musíme vidět v nějakém celém globále, 4 zápasy jsme neprohráli. Tím se nedělá mali by sobě ani týmu, ale já to musím vidět v nějakém širším kontextu a to je ten, který říkám, jsme na 5. místě, dneska máme tam, dokázali jsme udržet Olomouc vlastně od sebe na nějaký distanc, takže ten bod třeba může mít nějakou určitou hodnotu z tohohle hlediska, z toho posunu v tabulce. Ale určitě jsme měli mít 3, to si myslím, že jsme měli, jo? Ale taky jsme to utkání mohli prohrát z nějakého breaku a to je to, o čem mluvím. V tom já vidím posun, že jsme to nekončili v totální křiči, v tom, že vlastně by tady nebyly žádné emoce, do poslední chvíle tribuny stály, fandili nám, ty lidi si myslím, že jako s výkonem relativně asi spokojení byli a že chceme vyhrát my i fanoušci, to je v pořádku, to tak je, tak proto říkám, proto nejsem spokojený s výsledkem, ale i ten výkon samozřejmě nebyl bez chyby, ale byla tam bojovnost, bylo tam nasazení, byly tam šance, takže já samozřejmě najdu nějaké věci, které můžu týmu vytýkat. To jsou neproměněné šance, které byly opravdu velké a tam chtělo trošku klidu paradoxně. Jo, možná jsme si vybrali to, že minulý trenér nám to spadlo všechno, teďka zase trošku jsme si takovou tu odvrácenou tvář toho fotbalu, ale to nic nemění na tom, že my jdeme dál a chceme zůstat na těch příčkách, kde jsme. Stále čekáte na domácí výhru, čím to podle vás je, že nebo takhle, vy jste tady porazili Pardubice, ale vedení jste byli jako hosté, tak čím to podle vás je, že doma to tolik nejde jako na venkovních hřištích? Tak já říkám, já to beru tak, že my jsme doma vyhráli, že Pardubice rozhodně nejsou tady v tomhle prostředí jako domácí, i když tam můžou být psaný, pro mě to bylo prostě domácí zápas, který jsme zvládli, takže pro mě nějaká série z tohohle hlediska je nonsense a jako asi je to tam tak psaný, nevím, museli jste se ptat hráčů, jestli to tak berou. Jak říkám, já to beru, že jsme doma zvítězili a teďka jsme doma remizovali ten další zápas, ale nejsme s tím spokojení a je jenom na nás, abychom ukázali, že to umíme zlomit. Hraje se to ale na body, těch si myslím, že máme slušnou porci
ale jak říkám, to není, že jsem s tím spokojený a věřím, že je v našich silách a ty výkony doma mají vzestupnou tendenci, takže i v ruletě, když budete v kasínu, jednou spadne červená. Už tam třeba nebudete sedět, protože už to všechno prohrajete, bude tam sedět někdo jiný na vašem místě, ale tak to je statistika, takže já věřím, že a jsem přesvědčený o síle tohohle týmu, že máme na to, aby jsme doma začali vyhrávat a jako jsme zlomili ty venkovní prokletí, kdy Bohemka venku nevyhrávala, tak jenom otázka času, kdy zlomíme ty domácí prokletí. Děkuju. Petr Havlík, ČTK. Já bych se ptal na jednu taktickou věc, co jsem se ptal už i kolegy. Většina týmů v této sezóně hraje v rozestavení s třemi stopery. Nevyzkoušela to v podstatě jenom Sparta Baník, co jsem to tak rychle prošel. Čím to podle vás je? Vy to hrajete pravidelně? Tak to můžete tak posoudit my asi. My to hrajeme pravidelně, protože si myslím, že nám to sedí typologicky, nebo to je ten důvod, proč jsme na to v létě přešli, že jsem se snažil, aby těm hráčům vlastně to sedělo na ty jejich silné stránky. A myslím si, že taky dost často poslední dobou s těma zlepšenýma nějakýma výkonama a výsledkama ty soupeři reagují na nás. Takže dost často víme, že v poslední době ty soupeři na nás volejí tohle trojkový rozestavení, který to třeba ani běžně nehrajou. Olomouc to minulý týden hrála. My jsme to jako čekali, že když vyhraje ze Slaví, že asi nic moc měnit chtít nebude. Takže to nebylo pro nás jako překvapení. A celkově opakuju, že vlastně pro nás to je vlastně ten posun, protože v té první části sezony si myslím, že nás úplně nikdo moc nebral vážně. Teďka už ty soupeři si myslím, že se na nás daleko víc připravují, je to vidět, snaží se nám některé ty věci, které se nám tam opakovaly, buď narušit nebo nějakým způsobem eliminovat. A pro nás je zase na tom, aby jsme na tom naučili se zareagovat tak, abychom, což si myslím, že dneska už jako bylo, že i z těch videí, co děláme, nebo z nějakého, jak si to rozebíráme, takže už tomu ten tým se naučil trošku na to zareagovat. Není to úplně podle našich představ, ale i my se vyvíjíme, jako se vyvíjí ta taktika těch soupeřů na nás, tak my se snažíme vyvinout zase nějakou protizbraň.